Milí lidé a přátelé Česka, zdravíme vás v Haroště a zveme vás k propojení na novou kultivovanou síť Vitální Česko. Síť, kterou kultivují lidé a ne algoritmy. Síť, která je tu připravená pro lidi, abychom se zase vzájemně propojovali, spolupracovali, pomáhali a zvedali ty lidi, co spadnou na kolena a nemůžou třeba i dál, pomohli jim se postavit. Vitální Česko je tu o toho, aby propojovalo lidi ke spolupráci, aby propojovalo komunity, dávalo síly dohromady a pomáhalo budovat zemi nejenom udržitelnou, která udrží status quo a bude přežívat, ale zemi, která bude regenerovat a rozvíjet se. Proto vás veme do našich propojoven, do hlavního prostoru Inovuce, kde startujeme inovaci a revoluci Česka, a také do některého prostoru pro naše členy a ty, co nám pomáhají finančně. Ať už to jsou včelíny, což je takový hlavní domov pro všechny dobré duše, nebo ať to jsou pláně, kde se pohybují lvy a strážci polí, kteří hlídají, jak to v Česku funguje, tak i oázy pro nomády a lidi, kteří vymýšlejí nové cesty pokroku ve společnosti a jak jít dál společně. Zajímavou potom propojovnou je i mraveniště, které je určené designérům a lidem, kteří staví nové biznisy, nové organizace, nové spolky, nové komunitní sítě a nové komunity a byli bychom rádi, kdybyste se tam s námi všichni propojili. Věříme, že to má smysl a to, že se soustředíme na to podstatné a organické důležité informace, kterou budou tvořit lidé a ne umělá inteligence, prospěje celé zemi. Věříme, že má smysl, aby lidé se znovu spojili, spolupracovali a udrželi pod kontrolou celý svět. Bohužel v minulosti jsme nechali vyprávění příběhům televizi. A v současné době necháváme psát příběhy umělou inteligenci a další lidé propadají závislostem, tu na různých návykových látek, tu na televizi, tu na médiích, sociálních sítí. Proto opouštíme mainstream a nechceme být ty ryby, co budou plavat s proudem, anebo rybičky, které se krásně koupou ve smrádku a teploučku svého ohřívající kotle. A byli bychom rádi, kdy i vy jste našli odvahu opustit toxické a sociální sítě a přidali se s námi do prostoru Inovuce nebo včelínů či dalších propojoven. Zdravíme a přejeme Vitální Česku vše nejlepší z Varhoště, magickému místu, kde zřizujeme na hřišti, což je jedno z našich propojení pro děti, novou věž průvodců. Ať se Česku daří, srdečně přeje s respektem zdraví M.